Těsně vedle někde, že letí. Jo. Tady musím anglickou. U těhle to všichni. Jo. By tam šlo, ale... Dáme tam. To tam tu zelení. Stalo se budem něco? Myslím, že tam střílí pořád ještě. Luk byl dobrý na to, že si nešlo spáchat samovraždu. Teoreticky šlo, kdyby byl někde u kotvič stromů a na těch... Já mám video, kdy jsem tady střelil a odrazilo se mi to od železa a šel po mně ten šíp. A jiný mám, střílel jsem do gumového míče, který jsem vždycky kopnul, takže byl vlastně v pohybu. Od míče se mi odrazil, šel proti mně a ten šíp já jsem ho chytil. Mám to taky tam někde u těch starších videí.